Karel je king. Takže dobrý večer. U mikrofonu vás vítá Jakub Šolín a proti mě sedí hvězda návrhářského a módního nebe Adam Ciro. Dobrý večer. Adame, a pojďme hned. Karel IV. Středověk, gotika, móda. Takhle, Karel IV. Byl v podstatě na dnešní dobu byl takový jako fintil. On si potrpěl prostě na nádherný, krásný oblečení. Metrosexuál. On cvičil, na svoji dobu byl nezvykle vysoký, on měřil 1,73 m, tuším, že. A dalo by se říct, že on by dneska byl takový jako fotomodel. Jak máme ty různé časopisy a tyhle ty věci, tak Karel IV. By zřejmě byl na předních stránkách módních časopisů. Tak portrétů z jeho doby máme dost. Určitě, tak to byl nádherný chlap, že jo. Ten se prostě líbil ženským a nejen ženským. Karel, a co tehdy letělo? Co Karel nosil? Tak víte co, takhle Karel, já zkusím nejdřív ty ženský. Tak tam, pojďme k těm ženám. Dobře. Tam frčeli dlouhý, krásný šaty, ty lemy se musely dotýkat země, to byl must, jak my říkáme. A velký důraz se kladl samozřejmě na šperky, na klobouky a ty byly různě zdobené takovýma drahýma nitkama nádhernýma třeba. A v podstatě on ten konec toho 14. století, to bylo takový vlastně už období, jako my bychom řekli dneska punku, takové punkové módy. Punku? Protože ano, tam přišly do módy tenkrát ty takový ty klobouky a la bílá paní, jestli si pamatujete. Jo, ty kužely, jasně. Tak, jasný. Přesně, kužely, ty frčely. A to není moc teda kůže a cvočky. Ne, to ne, ale byl to punk. Na tu dobu to byla opravdu nesmírně odvážná móda. No, ale co k těm mužům? Vy jste se ptal na muže. Mě by zajímalo, co nosil Karel, co tehdy frčelo, tak v čem určitě se mohl Karel předvíst. Jestli podhal nějakým těm trendům z Francie, nebo jestli ano, přímo tady byla nějaká topická ano, moda. Tam to letělo podle západní módy. Nosilo se koté, což je samozřejmě takový volnější hábit, který se dal přepásat takovým páskem s nádhernou přeskou, většinou silnou, takovou chlapáckou přeskou se to obmotávalo. A vlastně rukávky, ty se vlastně dělaly tak, že byly takový jako vypasovaný prostě, aby to zdůrazňovalo to svalstvo, který ty muži tenkrát měli. Oni to přece jenom byli takový... Takže to bylo hodně maskulinní ta morovko. A oni taky byli takový divočáci, že jo. Ale jinak samozřejmě Karel IV., já mu říkám čtverka, čtveráček, tak je to taky familiární, ale mám to rád. Karel IV., on měl samozřejmě tým stylistů, že jo. Dalo by se teda nazvat stylistů samozřejmě. Adamku, prosím vás, A ty moc dobře věděli, co takový Karel IV. Jako nosí. Že? K vaší profesi vy to určitě budete dobře vědět, takže už tenkrát existovali stylisti, módní návrháři. Bez pochyby, určitě, dalo by se to tak označit. Dokonce jedna z manželek, ta Blanka, a teď pozor, ne matragy. Ne matragy, ale Blanka z Valois. Ona byla ta, kdo přivezla tu módu do Čech. Tak byla to francouzská, že zřejmě asi byla no, teda šik. Samozřejmě, to byla nádherná ženská, že jo, taky proto ten Karel IV. Z ní byl úplně odpálený, že jo. A co třeba obuv? Co Karel nosil? Pane redaktore, vy mě nezaskočíte dneska. Podívejte se, nosily se takzvané zobákové boty, já jim říkám zobačky. Jo. Zobákové boty? Zobákové, no to jsou taky ty škorně, takový škorňata. Já koukám, že vy taky máte, ale vlastně takové škorně na sobě dneska. Myslíte moje kecky, jo? V podstatě ano, ale já jsem chtěl říct jednu věc. Oni vlastně, ti lidé, tenkrát, když si kupovali nějakou takovou, jak my říkáme, hadry, mezi náma stylistama, když si kupovali hadry, tak prostě ty hadry musely sakra vypadat a taky musely být sakra drahý. Oni vlastně tím ukazovali tu svoji nadřazenost proti těm normálním měšťanům, kteří prostě chodili v těch pytlích a tak různě jako v oblečení, tak jako zvláštně, nepěkně, oni i smrděli kolikrát někteří. Ale to nevadí, my se bavíme o Karlovi IV. A čtveráčkovi a ten rozhodně... Ten nesmrděl. Ne, tak ten byl vždycky tak jako bohatě, tak byl to král, takže... A jak to prali? No to se prali, on měl vlastně svoje takové prádelny, kde byli muži, takový prádelníci, kteří vyvažovali to jeho oblečení v té horké vodě. Oni měli tenkrát taková mídla, která se strouhala do vody a já mám takový pocit, že čtveráček... My už víme teďka, už mu říká takhle čtveráček. Adame, promiňte, ještě já se k tomu vrátím. A co teda ty butiky? Byly obchody s módou, s oblečením? Ano, byly, to samozřejmě.
To jsem tady teďka vysvětloval, Jakube. Vy se mě furt snažíte zaskočit, ale mě nezaskočíte. Vy čtveráku jeden. Já vím o módě úplně všechno. Já vím, že se také nosili třeba kožešiny, jo? Tak tam se vracíme k tomu punku. Ty kožešiny, no to nebyl takový punk, ale pozor, byla tam taková zvláštnůstka, že vlastně ty kožešiny, ty byly jako velice populární, ale pozor, třeba takový hranostaj, které mu jste mimochodem velice podobný, pratek hranostaj. Pán, děkuju, co to je? Nic, pojďme dál. Nebo hermelín, tak pozor, tak ty byly vyhrazeny pouze králi. Dobře, a co taková ta volnočasová móda, takový ten prostě... No volnočasová móda, to byly kápě třeba. Já koukám, že vy máte na sobě takovou tu bundu reperskou s tou kapucí. Tak v podstatě ano, ty kápě se nosily, hodně to nosili třeba menesengři, měli takové upjaté, také punčošky a vlastně přesto takhle měli tu kápy, ale to vlastně můžete vidět i dnes. A tak vlastně dneska vidíte, to nosí hlavně mladí lidi tenkrát. Ano, vidíte repera, který má upjaté ne teda punčošky, ale džíny, že jo, a k tomu má tu mikinu, a přesto má tu kapuci, vlastně tu kápy, čili ano, už tenkrát tam byli předchůdci těch reperů. Raperů, jo. Ano, no, tak třeba, helejte se. Možná, že přijde velký mor, rapuje vám k tomu Charlie Four, no. Tak to je tak, co mě jako na tom bavilo. Adame, já vám moc krát děkuju. No vůbec nemáte rozhovor se blíží ke konci. Hranostaj. Statečný hranostaj. Vy mě dáváte teda. Já se s vámi pomalu rozloučím. Děkuju teda za tu rapovou vložku, to jste mě překvapil. Bez pochyby, já miluju rap a vy se nestejte za to, že vypadáte jako hranostaj. Hranostaj je vzácné zvíře, Jakube. Vážení posluchači, já vám moc krát děkuju. To byl Adam Cirok. Těšilo mě. Hvězda stylingu a módního trhu. Adam, já vám moc krát děkuju. Děkuju, nashledanou. Nashledanou.